Toto je fotka mladé muslimské ženy, která bezcitně prochází kolem mrtvé oběti teroristického útoku v Británii. Nesouhlasíte s mým sdělením? Možná jsem vynechal některé věci, které se děly po zveřejnění této fotky. Žena byla v šoku a sama nedokázala aktivně pomoci. Je však ale toto sdělení jenom kvůli tomu nepravdivé? Je to dezinformace? Nebo fake news? Samozřejmě, že ne. Jedná se přece o symbol netečnosti muslimů vůči násilí, které sami způsobí a... nebo o pouhou chybu, které se může dopustit každý. I ten, který píše do světoznámého magazínu. Chybovat je přece lidské, vy zvířata, která mě hned obviní z úmyslných lží. Toto vše bych mohl myslet vážně. Ještě bych mohl přidat ten vlak, na který skáčou migranti, nebo ten fake news o placaté zemi. Každý přece ví, že země je kulatá, že jo? Já to ale neudělám. Nebudu to myslet vážně, protože by se na mě mohlo snést spousta kritiky, jakožto na obyčejného šiřitele falešných zpráv. Kdybych byl ale takový novinář, jo, to byste na mě nemohli. Stačí říct, že to byla chyba, omyl, který se může stát každému. Celý svět obletěla fotka holčičky, která podle magazínu Times měla být s křikem oddělena od své matky při přechodu hranic z Mexika do Ameriky. Jenomže nic takového se nestalo. Po kritice přibyla k článku i oprava, ale ne omluva, že matka se svým dítětem v pořádku odešla. Ale co? Jde přece o symbol celé aféry s oddělováním dětí od rodičů, kteří jsou zatýkáni kvůli nelegálnímu přechodu hranic. Něco takového řekl aspoň hlavní editor, nebo jak se tomu říká, od Timesu. Však proč se omlouvat, vždyť fake news to nejsou, protože jsme novináři. A to, že na hranicích jenom dodržují rozsudek soudu, o tom se ani nezmíníme. Vždyť proč by děti neměly být ve vězení společně s rodiči, kteří porušili zákon? Toto je důvod, proč nemůžeme mít na tomto světě pěkné věci. Proč nemůžeme mít aspoň trošku pravdivé informace. Chápu neustálou kritiku proruských médií, která se mají snažit zdiskreditovat všechna média, aby lidé nevěřili naprosto ničemu, ale do prdele. To jim aspoň nepomáhejte. Abych nevěřil médiím, tak na to nepotřebuju Rusy. Vy mi naprosto stačíte.